Vážené dámy, vážení pánové, Jiří Kubík již po druhé v rozhovoru na téma astrologické techniky, protože Jiří je právě ohledně astrologických technik hlava otevřená. My jsme začali shodou okolností nahrávat s Jupiterem na médiu Cély, tak to odpovídá nedělnímu poledni. Blahovolné atmosféře, Jirko, vítám tě v rozhovoru. Ahoj, Tondo, zdravím tě. Hele, to tvoje téma letos v Kolovratech 1. června je uvolnění z vlivu zodiaku zvířetníku a je proto zavedený pojem zodiacal releasing. A on to nikdo nezná. A je to takový jako, že kdo to uslechne, tak si řekne, to je jako složitýho. A tak jako ty v tom zkoumání těch technik máš vůči mě náskok tam, kde saháš do minulosti a s čím pracovali staří, tak tady si mě, prosím tě, předběh úplně. Pojď to trochu popsat, co to je uvolnění z vlivu zodiaku. Tak, je třeba to vzít trošičku jakoby ze široka. To znamená, my používáme techniky chronokratorů, vládců času. Že jo? Jo, takže víme, že existují obecní chronokratoři podle Klaudia Ptolemaia, ty nám ukazují jakési fáze života. Jo, to znamená první 4 roky věku, luna, to je ta lunární perioda, raná fáze vývoje dítěte a tak dále. Pak jsme před pár lety, už to letí, zařadili do arzenálu takzvané Firdárie. Lidi by vlastně chtěli slyšet, co jsou další ty planety, ale tam odkážeme na tvou přednášku v loňském roce v Kolovratech, kde si celý to ten oblouk života rozčlenil pod jednotlivý planety. To bylo moc hezký, ale nechci tě přerušovat, povídej dál. Jasně. To znamená, to jsou už jakoby přesně informace, které už veřejně, ať už přednášky na Firdárie, tak tu si podle mě udělal ty, na YouTube máš přednášku, já mám na přednášku, ty planety a fáze života i jako jsou k dispozici. A to znamená, my jsme vlastně do jakoby našeho arzenálu těch astrologických technik zařadili ty chronokratory, jo, vládce času. No a těch technik vládců času je větší množství. Jo. V principu jde o to, že každý z nás má nějaký individuální horoskop a ty planety jsou podle nějakých klíčů postupem času aktivovány. A to, co je aktivováno, to je to z nějakého důvodu má v životě toho člověka prim a ovlivňuje to ten aktuální osud člověka. Jo. No a já ti udělám reklamu malou, jo? Ale upřímně řečeno, nevím, kolik lidí u nás tuhle techniku ovládá. Neznám možná všechny, nevidím každému do hlavy a prostě na stůl, ale jsi jediný člověk, o kterým vím, že to ovládáš, tak jenom kdyby lidé zahořeli zájmem zjistit, jak to mají oni ve svém horoskopu, tváří v tvář, prostě těm jejich chronokraterům, tak se domnívám, že to u tebe si lze objednat, viď? Automaticky ty techniky se v rámci konzultací používají. Samozřejmě nejsem jediný, jo, ten Zodiacal Releasing tady začal používat jako první Petr Radek, jo, ten napsal texty, to zhruba tak jako 10 let zpátky a jako tu techniku poměrně jako podrobně a racionálně popsal, jo, vytahal tam jako techniky, teda vytahl tam informace z Vétiuse Valence z antologie a to dobový poznání prostě jako shrnul do celkem jako racionálního a uchopitelného rámce. Jo. Pojď když tak zmínit, co je antologie Vétia Valence. Antologie Vétiuse Valence, vlastně my máme několik zdrojů té řecké, helenské, antické astrologie a ono jich zase tolik moc není. Jo? Takže po celou historii byl znám Tetrabiblos Claudia Ptolemaia, Julius Firmicus Maternus Matesos Livri napsal, pak máme k dispozici kompendium od Rétoria a
Jedno prostě ze stěžejních děl, tak je právě antologie Vétiuse Valence. A ta je prostě skvělá v tom, že tam je velké množství příkladů a že to je v podstatě jako, že to byl prostě praktik, jo? Praktikující astrolog, a je to jako vedle Materna a Ptolemaia, tak je to takový jako hlavní zdroj informací o helenské astrologii. A právě ten Vétius Valens jako jediný, tak má vlastně v té antologii popsanou tu techniku zodiacal releasing, uvolnění z vlivu znamení, protože žádní jiní autoři s tím nepracovali. Jo, vlastně v Tetrabiblu Claudia Ptolemaia a v Maternovi tam jsou popsané takzvané deceniály, což je zase jiná technika chronokratorů vládců času, ale ten zodiacal releasing, tak ten popsal prostě jenom Vétius Valens. No. Tak, když ale asi bychom... Ještě navážu pro kontext toho, jak byla astrologie nám zaznamenávána v podstatě až do současnosti, totiž, že na tyhle de facto antický mistry navazoval středověk, pozdní středověk, případně barokní astrologie, a s tý my máme v češtině k dispozici jednak takzvanou křesťanskou astrologii Williama Lillyho, vydal, teď nevím kdo, jestli Volvox Globator, a náš kolega Zdeněk Bohuslav nechal přeložit, a jestli Vladimír Kvasnička vydal, tu takzvanou francouzskou astrologii, Astrologia Gallica od Jeana Baptista Morena, což je teda jenom jedna kniha z celého seriálu 26 knih, ale zrovna ta nejdůležitější, která nás nejvíc zajímá, prostě 26. kniha. Ne, on to nechal přeložit kompletně celý, jo, to je vlastně kompletní překlad sacrum predum až od začátku až do konce máme k dispozici. Já se domníval, že těch prvních x knih popisuje jenom nějaký jako filozofický předpoklady vůbec astrologie. To je pravda, ale v podstatě přeložil to kompletně celý. Jo? To znamená... Děkuji za upřesnění, ať nešířím blbosti. Díky. Tak, tam je vlastně jako podstatné to, že my se nacházíme v určitém vývojovém stádiu, kdy máme k dispozici příklady antických astrologů z minulosti a my vlastně teprve dneska začínáme chápat techniky, které jsme používali jako přirozeně, ale díky tomu jako obrovskému bádání a překladatelské činnosti, tak vlastně začínáme zjišťovat, jak se věci vyvinuly. Jo? A právě jedna z těch technik, která se v tom obrovském badatelském hnutí objevila, popsala a začalo se s ní pracovat, tak je to zodiacal releasing. Když se to řekne takhle, když to člověk začne studovat, tak to působí strašně složitě a neuchopitelně, ale pravda je jednoduchá. Jo? V podstatě v horoskopu máš bod štěstí a bod ducha. Jo? A vlastně nejde o nic jiného, než že podle určitého klíče jsou od toho bodu štěstí anebo od bodu ducha aktivována jednotlivá znamení. Jo? A je to vlastně pozoruhodně funkční technika. A to uvolnění z vlivu znamení v podstatě není nic jiného, než když vlastně v té periodě ten vlastně uběhne všech 12 znamení zvěrokruhu a směřuje to do 13., tak tam dojde jako kdyby k překlopení do protilehlého znamení. Jo? A tyhle, když jakoby dojde k tomu uzavření toho cyklu, tak to jsou vlastně jako stěžejní životní zvraty. Tam dochází k stěžejním osudovým událostem. Jo? Typicky královna Alžběta, jo? Když nastoupila na trůn, když zemřel její otec, tak tam bylo v tom druhém sloupečku Losing of the Bond uvolnění z vlivu znamení. Jo? Takže jsou to jakoby osudový zvraty. Takže zatímco vlastně ty obecní chronokratoři podle Ptolemaia, tak nám popisují fáze života,
Firdárie nám vlastně popisují jakýsi osudový průběh života. Tak jízdní řád, pod kterým obdobím života vládnou jaké planety, no? Tak. Dvojice planet tak. Dokonce, ano. Tak, jo. Tak vlastně zatím se mi zdá, z toho, jak tu techniku pozoruju, tak to Losing of the Bond nám ukazuje nebo upozorňuje na významný životní zvraty, na důležitý životní zvraty, jo. A vlastně já v těch kolovratech tuhle techniku chci nějakým způsobem představit. Je třeba ještě zmínit, že jestli v České republice někdo ovládá, tak je to Robin Salomon, jo. Ten vlastně... Zprávě, ano. Ten vlastně tu techniku má načtenou a tu antickou astrologii zvládnutou, bych řekl, jako na maximální možný úrovni dneska. Jo? Že když jsem s ním o tom komunikoval, tak prostě tam jako můžeme si to říct, že on to umí. No. Hele, Jirko, to, co říkáš, ten komentář k uvolnění vlivu znamení, pro mě to obsahuje hned několik překvápek. Skoro se mi chce říct jako zásadní filozofické povahy, jo, o fungování astrologie, protože jestli to vychází z bodu štěstí, jo, a myslím si, že nikdo z nás není schopný používat všechny techniky, které nám astrologie nabízí, protože setkání s klientem a klient potřebuje prostě se dozvědět a ne, aby my jsme se tam v tom prostě jako hrabkali, dlouho ztráceli. Na stranu druhou Übung macht den Meister, jo, takže kdo něco používá, tak s lety si v tom vycvičí obrovský jako úchop, gryf a zrychlení, jo. Ale když tak řekněme našim posluchačům, že bod štěstí je technika spadající do takzvaných arabských bodů, kdy se poloha slunce sečte s ascendentem a odečte se od toho poloha luny, pokud se člověk narodil ve dne, kdy je slunce mezi 7. a 12. domem, anebo se sečte poloha ascendentu a luny a odečte se poloha slunce. Jo? Přesně tak. A u bodu ducha je to přesně opačný, takže bod štěstí a bod ducha jsou vlastně vztahem slunce, luny a ascendentu, což jsou vlastně hlavní hráči na obloze, jo. Slunce a luna jsou hlavní tělesa a horizont, jo. To znamená, to jsou vlastně hlavní kritéria, které nás jako astrology zajímají a v podstatě bod štěstí a bod ducha jsou jenom vyjádřením vlastně vztahu těchto tří dominantních veličin horoskopu. Tak. Kde záleží ale tím víc na přesnosti času narození, protože zrovna ascendent a luna jsou na čas narození nejcitlivější. No. Přesně tak. A ta druhá věc, prosím tě, ty říkáš, ale ta technika obsahuje, že když projde celým zvěrokruhem tahle kalkulace, jestli to říkám správně, jo? Takže potom dochází k překlopení, a teď mi to prosím tě pověz ještě jednou. Tak třeba dejme tomu, já vezmu nějaký příklad, aby to bylo, aby bylo jasný. Tak chviličku. Tak, třeba když vezmu svůj horoskop, tak vlastně v roce 2016 u mě začala, když jdeme od spiritu, kdyby to někoho zajímalo, 27.8.77.21 Plzeň, používám data, tak vlastně když se podíváme na ty periody, tak v tom levelu 2, v té druhé výseči,
tak začíná od roku 2016 odvodnáře. Jo? A v roce 2033 by se ten kruh takzvaně uzavřel, to znamená, proběhlo všech 12 znamení, jo? To znamená vodnář, ryby, beran, bík, blíženci, rák, lev, pana, váhy, štír, střelec, kozoroh, a pak by měl naskočit znovu vodnář, jenomže v tom bude okamžiku... Bude nějakých 55, 56, prosím tě. Jo. A je to u každého v tomhle věku? Ne. To, ten zodiacal racing se počítá v podstatě jako individuálně. Každý z nás má... Je to prostě ryze individuální záležitost, ale v tom levelu 2 mi vychází to uvolnění zlivu znamení na ten rok 2033-34 a to z nějakého důvodu naznačuje nějaký významný předěl v životě. Jo? Jo, ono obecně se dá říct, že od toho roku 2016 vlastně to je moje dominantní perioda, protože v tom znamení vodnáře mám bod štěstí, takže vlastně po tom, co ta perioda začala fungovat u mě, tak vlastně ty jsi mi daroval v březnu, nebo jsem od tebe koupil tu kameru po tatínkovi a tam začal vlastně víc jako vzkvétat můj astrologický život, protože jsem tam začal... Tam tě lidi začali vidět, protože jsi začal tak, natáčet. Přesně tak, jo. Takže funguje nejenom to losing of the bond, ale fungují obecně ty periody, které tam jsou vidět, ale jakmile uběhne 12 znamení, tak nastává to L-ko a tam pak dochází k nějakému významnému zvratu. Jo? Když tam třeba se podí... ministrem stavebnictví, prosím tě. To myslím, že se asi nestanu. Tak, my, co používáme Solar Fire, tak tady nám padají hračky do kanálu, protože Solar Fire tuhle techniku neobsahuje, pokud to říkám správně. Prosím tě, obsahuje, jenomže... Solarfire 9 a dál, jo, takže ty když, jenomže problém spočívá v tom, že, jak to říct, že to zobrazování, který tam je v tom programu, tak mě v podstatě jako dostvěcí, no, když si dáš report a dáš si tam Zodiacal Releasing, tak ono to na tebe naskáče, jo, tu základní informaci výpočetní dostaneš, ale já jsem si oblíbil takový programek, aplikaci Zodiacal Releasing Net a to tam jsou vlastně ty informace jako kompletní, tam vlastně máš vypsané všechny informace, které jsou pro chápání toho uvolnění zlivu znamení významný, jo? Takže tam máš vyznačený ty peak periody, ty významné periody, jo, to znamená, to jsou rohový, tam je důležitý zmínit jednu věc, jo. Vlastně Vettius Valens používal systém domů odvozený od bodu štěstí, jo. On používal klasický domy, asi patrně celoznakový, ale používal zároveň i domy, ty byly odvozený od ascendentu, ale zároveň používal i systém domů odvozený od bodu štěstí, jo. A není to tak, že používal jeden nebo druhý, používal obojí a tam bylo vlastně jako důležitý v těch pravidlech, když ten bod štěstí padnul do rohových domů, tak vlastně to zesiluje význam toho nositele horoskopu, protože ty hlavní periody se kryjou s hlavními domy horoskopu, no. Jo, a to už mám vypozorovaný, to vím, že funguje. To vím, že prostě tohle pravidlo, který on popisuje, prostě tak je. Jo, nicméně zpátky k programu, takže Zodiacal Releasing Net, tam myslím si, že to je v podstatě jako aktuálně jakoby nejpřehlednější a nejnávodnější aplikace, která, jo, když dělám prostě Zodiacal Releasing, tak byť to v tom Solarifieru jako máme k dispozici, tak tam jsou tam vyznačený ty LK, ale dost informací na můj vkus tam chybí, jo? To znamená vyznačení těch hlavních period, vyznačení kulminací, jo, prostě z mýho pohledu je to bohužel ještě trošku nedotažený. No. Hele, já vůči bodu štěstí
Trpím jistou slepotou. Já ho nevidím a řeknu ti proč. Protože ve svém horoskopu mám bod štěstí přímo na slunci. V orbisu asi 50 minut, jo. Takže já potom nejsem schopný rozlišit, jako co je bod štěstí a co je slunce, protože to nejsem schopný rozlišit, víš. A je to daný tím, že mám měsíc na ascendentu, takže jo, připočte se ascendent, odečte se luna a jsem zpátky na slunci, víš. No. Je to tak. Počkej, já se tě pokouším najít. Ale mám rektifikovaný horoskop, prosím tě, na 2.52, 21 vteřin. Jo, ale ty maďarky zapracovali, víš? Už ty události nějaký máme. Tak. Jo, já jsem měl 2.50 u tebe. Jo, to je ono, no. Máš přesně tak. Bod štěstí máš v druhém domě, v konjunkci se Sluncem, v konjunkci s Neptunem, to tak je. Hele, ať se tady nezasekneme na mým horoskopu. Prosím tě, já jsem rád, že 1. června v Kolovratech tu techniku představíš. Připomínám, že já tam budu mluvit o velmi z mého hlediska triviální technice, jak se v jednotlivých životních oblastech střídají kvality podle toho, jak nám vycházejí znamení do jednotlivých domů. Ta moje přednáška se jmenuje Jeden dům, dvě znamení. Až na to, že on si pod tím nikdo nic moc nepředstaví, jo? Mm-hmm. A teď, protože si nikdo nic moc nepředstavil ani pod názvem tvý přednášky, tak letos ten zájem o naší akci byl zprvu vlažnej, ale potom lidi chytili díky těm našim jako rozhovorům, že je to naopak, že přicházíme prostě s něčím, co nebylo v žádných přednáškách zatím uchopený, jo, a že jako škoda u toho nebejt. A prosím tě, teď tam máme 50 lidí přihlášených, takže u oběda bude trochu honička, tam 50 lidí, aby se naobědvalo, ale nějak to zvládnem. A děláme z toho i videozáznamy a kdo si pořizuje vstupenku na linku, na SMS tiketu, tak automaticky dostane i ten videozáznam. Takže je možný, že někteří lidé prostě to nechají na ty videozáznamy a možná tam nedorazejí, jo, jako se to stalo loni. Ale je důležitý, že to bude někde zachycený a k dispozici. No. Přesně tak. Jinak to téma domů je prostě zajímavý. To téma domů, že jo, vycházíme z Kefra, který říká, že nejdůležitější je znamení, který je na hrotu, jo. Tam vlastně do toho přichází téma těch uzavřených znamení, to znamená, můžeš mít nejenom dvě znamení, ale můžeš mít dokonce tři znamení, jo, takže vlastně tohle nějakým způsobem pojednat a vysvětlit, jo, na to se i dost lidí vlastně ptá, dost lidí se o to zajímá, takže nějak to jako uceleně pojmout a vysvětlit není od věci. No. No, já to mám hodně navázaný, prosím tě, na spolupráci, případně nespolupráci prvního a druhého vládce a na spolupráci, případně nespolupráci u vládců protilehlých domů. Mm-hmm. Jo, protože zrovna u tématu já a manželka, u tématu moje peníze, její peníze, u tématu můj otec, moje matka, u tématu moje děti, nevlastní děti, jsou tyhle věci velmi citlivé, jako jo, a lidé jsou za ty informace vděční, prostě když je tam upozornění, hele, s tímhle práce, nebo naopak, hele, je tady úleva, tohle vám půjde samo, no. Jo, tak pojďme dál. Hele, my jsme ty firdárie jenom tak jako naťukli, takže někdo si něco představil, ale myslím si, že
by si zasloužili pojednat trochu víc. My o ně zavadili už v tom minulým rozhovoru, kde kolega Majtán to zprostředkoval Mišce Gibalový, ta to zprostředkovala mě. Ty ses o nich dozvěděl od Milana Pilipa, jestli si to pamatuju správně. A Roberta, od Roberta Hřebíčka. A od Roberta Hřebíčka, tak no. On udělal v Plzni přednášku a v podstatě tam jakoby vysvětlil ten princip jejich fungování. Nicméně je třeba říct, že princip spočívá v tom, že patrně někde v období té perské astrologie 5. až 8. století našeho letopočtu, tak tam se tahle technika poprvé dochovatelným způsobem objevuje a prostě nějakého astrologa napadlo vytvořit klíč, že říct, že průměrná délka života je 75 let a vytvořil se velmi jednoduchý a neuvěřitelně funkční systém vládců času a je tak jako jednoduchý, že vlastně, když ho učím v kurzech, tak lidi jako nadšeně říkají, jo, tady takhle to přesně bylo, tady jsem to takhle žila, jo, a takhle si vlastně dělají ten svůj život, si prostě rozebírají a jsou jako úplně nadšený z toho, jak to vlastně jako prakticky funguje. No, zejména astrologičtí začátečníci jsou celý hin z toho, že dostali tabulku, ve který mají na každý dva roky života nějaký jednoduchý přiřazení, jo. Tak, ale, a to funguje, to je funkční. Hele, ono to funguje, ale já si trochu rejpnu, z mýho hlediska, ne, že by to něco nějak moc řešilo, jo. No, ono, když vlastně si jako uvědomíš, jde o to, třeba včera večer, tak jsem diskutoval s jedním klientem a ten se blíží 40. roku věku a narodil se ve dne, jo. A teďko vlastně tomu člověku jde Pluto opozice Slunce do 8. domu a Pluto kvadratura Pluto, jo, a zažil vlastně jako výrazný ekonomický propad, jo, prostě, jo, v podstatě já jsem mu na základě toho, když jsem diskutoval před rokem s jeho manželkou, tak jsem jako jde mu, promiň, Pluto kvadratura Pluto, jinak by Pluto kvadratura Pluto se dožít 130 let, aby to byla opozice, dobrý. Ne, Pluto kvadratura Pluto, Pluto tak, opozice tak. Slunce do 8. domu, jo, v základním tak, horoskopu tak, má Slunce v 8. domě ve Lvu, na 1. stupni Lva, kvadratura Pluto na 4. stupeň Štíra a vlastně transitní Pluto to teďko rozehrává. A když to v podstatě... Biznisový typ chlapa, jasně, no. No. A přesně tak. A když v podstatě mu toto Pluto rozehrálo, tak se dozvěděl jako zdrcující informaci jako ekonomického rázu. Ale my víme, že vlastně to transitní Pluto, on jede v podstatě lunární periodu podle Firdárií, jo, a ty vládcové času Merkur a Luna, který mu vládli do toho 40. roku věku, s ohledem na potenciál toho horoskopu, tak vlastně jsem mu mohl v klidu říct, že vlastně vy jste doposud žil život snadno a rychle, že jo? Protože prostě všechno vycházelo, materiálně jste se zajistil a všechno fungovalo. Protože vlastně on je teďko v periodě Luna-Jupiter, ten Jupiter je ve třetím domě v rybách, jo? A ta Luna ještě je v trigonu na ten Merkur a do 8. domu a tohle bylo aktivovaný a on tuhle periodu vytvořil prostě nějaký věci a všechno fungovalo. Ale ten transitní Pluto tuhle periodu přerušilo. Jo? A my víme, že až mu bude teď relativně jaksi dosahou 40 let a začne fungovat ta saturnská perioda, tak vlastně ten Saturn znamená ty restrikce, znamená to, že bude muset pracovat, že si bude muset teď jako kdyby prostě máknout. Jo? Takže tímhle způsobem ty firdárie vlastně nám můžou poměrně jako umožnit chápat vývoj života toho člověka, jo? A tak, no. Hele, já jako noční zrození, mě ta saturnská firdárie vyšla do dětství. Mezi 9. a 20. rok života.
dospívání těžký, no. A prosím tě, já tam jako šlapal jak hodinky a ono to koresponduje i s tím, že mám hrot čtvrtýho domu v Kozorohu a Luna, Trigon, Saturn jako nejpřesnější aspekt meziplanetární, víš? Mm-hmm. Takže já tam dostal velice takový jakoby robustní, funkční, spolehlivý základ, protože jsem to prostě odkoukali od rodičů, protože maminka chodila do práce na 7 hodinu a tatínek měl prostě 2 zaměstnání. Takže všechno tam valilo přes Saturn u nás doma, víš? No jasně. No a 2004 ti začal vládnout Mars, vládce 7. domu, a to mám pocit, tady jsi se ženil, ne? Hele, rád ti to povím, taky jsem se na to díval. Je pravda, že moje první žena Kristýna je výrazně martická, tím, že má 3 planety v Beranu. Ano, ano. A ten život s ní byl mimořádně jako aktivní a iniciativní, že my jsme obrovsky jako točili klikou, když to řeknu takhle. A po martický Firdáry mi přišla sluneční. Tam se ten život trochu jakoby usadil tím, že jsme se vrátili do Čech ze Španělska. Začali jsme si pronajímat dům v Řecku asi 6 let. Tak to mi tam se kreje s tou sluneční Firdárí, prosím tě, vtipně. Život na ostrově. Jo, uvolnění života, najednou se ti ten ale život... Tak jako ono. Jo, pravda. No. A když jsem se... Hele, já se pokaždý, prosím tě... Ne, kecám, promiň. Jestli tě do toho můžu vstoupit. Já to vidím. Jirko, já se ženil za stejných Firdárií, prosím tě. Jednou to byl Mars Slunce a po druhý to bylo Slunce Mars. Jo. Takže je vidět, že jo, když dva dělají totéž, není to totéž ve smyslu, že myslím si, že málo komu by Firdárie Mars Slunce, Slunce Mars přinesla sňatek, ale mě Mars vládne... Můžete vstoupit, Tondo. Mars vládne descendentu, víš? Jasně, ale tam bylo důležitý to, že vlastně, když ti ta Kristýna vstoupila do života, tak to bylo na přelomu ty jupiterský a martický periody. Jo? To znamená, ten vlastně ten Mars u tebe vládce 7. domu se aktivoval a přišla ti do života Kristýna. Když ti začala fungovat ta sluneční perioda, tak došlo k tomu Řecku sklidnění. Hele, ona jedna věc je svatba a jedna věc je seznámení. A tam máš pravdu, že to seznámení se událo za Firdárie Jupiter-Luna, což jako smysl dává, protože já jsem z Kristy přibral na palubu i jejího syna, takže najednou jsem tady měl rodinu ze dne na den, prostě ženská s dítětem, víš? Tak, ale co se dálo prostě v tom listopadu 2004, a dál, jo? To znamená, zhruba od roku 2005 začala fungovat martická perioda a tam musel být jako znát... Ještě, co já jsem, Jirko, to byly náročné roky, já jsem pracoval hrozně moc, já jsem přednášel 2 až 3 večery v týdnu. My jsme bydleli na Letný v ulici U Studánky, kde jsem měl i kancelář v přízemí, velmi dobře dostupnou pro lidi, takže za mnou tam lidi valili takovým způsobem, že já jsem sám sebe úplně vyčerpal, že potom jsem nebyl schopen ve Stromovce ani vyjít do kopce, jo? Takže v reakci na to já jsem zahlásil, hele, musíme pryč, nebo mě to tady zničí, jo? Takže proto my jsme odešli do Španělska, protože já to nedával fyzicky, prostě ten pracovní nápor, víš? Mm-hmm. Takže ten odchod do Španělska se kryje s tou martickou periodou. Hele, rozhodně, ten se udál u Firdárie Mars-Venuše, ale byly to, víš ty co, byly to hrozně těžký roky, tyto Španělsko, tam je Firdárie Mars-Merkur, Mars-Luna, no ale těžký potom jako byl i ten návrat, tam Firdárie Mars-Saturn,
Ale za sebe ti můžu říct, že na téhle části života já jsem nejvíc vyrost. Jo, protože tam já jsem se musel prostě jako nejvíc pochlapit a do toho hrdiny vyrůst, víš? Jako No, neřešitelný situace a s penězma neřešitelný situace. Ale vlastně za to velice vděčím, víš? Prostě ta martická perioda většinou tímhle způsobem funguje, že to je většinou náraz, že to nutí člověka, jakoby ty okolnosti, tu energii, prostě to je období nějakých bojů, jo, práce, prostě překonávání překážek a pak vlastně po tom 39. roce věku dost často je to jakýsi uvolnění, jo, dost často ten život funguje jako lehčeji, uvolněněji, jo. Tam vlastně u tebe transitní Pluto, kvadratura, ascendent, descendent, vlastně to byl podle mě ten rozvod, ne? Pluto kvadrat, nebo rozpad toho. Ne, je to, jak říkáš, já jsem ustál Uran, přechod descendent, byť náš vztah už v té době měl velice takovou jakoby odvážnou, svobodnou podobu, ale Pluto kvadrat, ascendent, Pluto kvadrat, Luna, to už prostě jsme neudrželi, tam bylo na čase jít od sebe, no. Tak, jo. Ale jako z hlediska jako astrologické metodiky, tak tady vlastně je vidět, že ti fungovala sluneční perioda, která je víceméně fajn a najednou nastane takováhle událost, která člověkem do jisté míry prostě vždycky jako otřese. A to je vlastně to, co jsem vypozoroval, že ty transity Transaturnu, zejména Pluta na hlavní osi, jo, a na jako významný, prostě významný transity Transaturnu, tak vlastně tu Firdárii jako kdyby přestřihnou, jo, jakože tam vlastně nastane, že ten význam toho transitu Transaturnu je tak velký, že vlastně že ho nelze opominout, když vykládám ty Firdárie, protože může prostě tam přinést událost, která je zásadní. No. Hele, tam mělo, prosím tě, svou důležitost vždycky, když je ta planeta celý toho období lomeno Saturn, tak prosím tě, v mým případě Mars lomeno Saturn se mi kreje s nemocí a s konem mýho tatínka. Přesně tak, přesně tak. Jo, hele, na jednu stranu on to zvládal jako s velkou noblesou. My jsme oba se nějak jako chápali, tohle jsme chápali, ale jako má to svoje, jo, že i když má člověk pocit, hele, zvládáme to velmi dobře, tak je to událost toho druhu za prvý a za druhý. S tou Kristy my se, prosím tě, rozešli v půlce října 2017 a marná sláva. Je to slunce opět lomeno Saturn, víš, prostě redukce. Je to najednou jsme byli nucený, hele, tak co uděláme s domem? No, dům budeme muset prodat. Aha, takže a co koupíme místo domu? No, musíme vzít nějaký dva byty blízko sebe, protože máme dvě děti, víš. Takže to slunce lomeno Saturn, to byla zase jako honička tohohle druhu, víš? Když jsem ti byl na druhé svatbě, mám pocit, že už fungovala Venuše, ne? Hele, jak ten čas letí, tak je mě už... Ku podivu ne, člověče, ku podivu ne, protože to bylo září 2021. Takže těsně před nástupem. Jasně, a tam mi běžela ještě perioda slunce lomeno Mars, no, ale víš ty co? Ono to slunce lomeno Mars, zaprvé Mars je u mě vládce descendentu. Což odpovídá. A za druhý, hele, mě když běžejí ty martický období, tak já jsem ve velký jako rozhodnosti a ve velkým tahu na branku, jo. Takže s Monikou my se seznámili v únoru. My se lehce znali už prostě z dřívějška, ale začali jsme spolu žít velice rychle a ten návrh na to, ať to prostě potvrdíme sňatkem, nám tam přišel po, já nevím, 2-3 jako měsících jako společného života, víš? Mhm, mhm.
Slunce Mars, prostě energie, valí to dopředu, víš. No. Já když jsem tě byl na svatbě, tak jsem věděl, že tím, že nabíhá ta venušanská perioda, že to je v pořádku, že to vlastně je něco pozitivního, dobrýho, že to vlastně se ti dějou dobrý věci prostě. No. S Monikou si lidé nebyli úplně jistí, jako do čeho jde a jestli je to rozumný krok, protože nejsem úplně jednoduchý, ale tím spíš mě potěšilo, když bylo patrný, že jistětek neublížil, když to řeknu takhle. Jo. Okay. Hele, to jsme hodně stočili pozornost ke mně, ale je to tak, že jsem se tomu otevřel. A on tohle je nejlepší způsob, jak divákům ukázat ten kontext, jak chronokratoři se mohou v životě jednotlivce projevovat. No. Přesně tak. Takže když to jenom shrnu, tak ty si vlastně jako každý po tom 20. roce věku, já si tě pamatuju, že si astrologii začal dělat nějak v polovině 90. let pro lidi, že jo? Je to tak. Tam si nějakým způsobem to, co děláš... Spíš asi koncem, jo? Jako živnosták jsem si vystavil... 96, mám pocit. 96 v listopadu. No, no. A byly to jako první pokusy, ale až když mi skončila vojenská civilní služba, pronajal jsem si kancelář a měl jsem tam závazek toho placení nájmu kanceláře, tak jsem se musel snažit, jo? Takže v té kanceláři jsem i bydlel. Byla to kancelář v přízemí v Heřmanově ulici. Měl jsem tam ceduli v okně vylepenou, tady se dělají horoskopy, víš. A když se někdo ptá, hele, jak to mám dělat, tak doba je sice digitální, ale přesto, pokud máš na viditelném místě zvýraznění, že tady ty horoskopy dělám, tak přeci jenom ta naše jako zážitková část povahy je zvědavá, jako co to je za člověka a co se stane, když tam do té interakce s ním vstoupím. Jo. Tak, a to znamená, za ty jupiterské periody tam se ti jako rozběh život, aby si prostě po tom roce 24 si za ty martické periody prostě zapracoval, za Mars, Saturn ti umírá tatínek, vracíš se pak ze Španělska, těžká doba, aby si pak po roce 2012 za té sluneční periody vlastně začal žít ty měsíce v Řecku a víceméně takový jako relaxační život. Za slunce Saturn vlastně tam přichází ten rozvod, ale ten tam je vidět i transitním plutem, kvadratura osa ascendent descendent. Mm-hmm. A aby po svatbě na podzim roku 21 ti začala fungovat venušanská perioda. No. Tak jenom tak jsem měl potřebu to shrnout. To shrnout ještě, no. No a co můžeme divákům říct, že takhle to mají ve svém horoskopu taky se svými firdáriemi? Tak a tam je prostě důležitý si uvědomit, že vlastně jako ten stromeček těch firdárií je stejný pro denní, noční, pro každýho, kdo se narodil ve dne a při nočním zrození, při každýho, kdo se narodil v noci, ale každý ten horoskop je neopakovatelný. To znamená, tam se aktivuje vždycky u každého zcela jiná kvalita. To znamená, ty firdárie jsou navázaný úzce na ten základní horoskop a na... Jirko, vypadla ti kamera, prosím tě? Tak. Hele, my si povídáme hodinu, což je dobrá doba. Myslím, že naši diváci mohou mít po dnešním vysílání hlavičku drobec zamotanou. Hele, díky za všechno, co jsi přiblížil a představil. Co jsi v minulosti představil v Kolovratech. Co letos představíš v Kolovratech. Těšíme se na našich v této chvíli 50 zájemců, kteří přijdou. A určitě jsme se při tomhle rozhovoru neviděli naposledy. Ale Tondo, děkuju. Srdečně. Hezky, loučím se s diváky. Já děkuju tobě.